koho zaskočí neslušný návrh. Mám pro vás obchod. Dám vám negativy, o který bude hodně stát vaše snoubenka. Nechci, aby je viděl kdokoliv jiný. Jak se dá snadno zbohatnout? Co to je? Profesionální detektor kovů. Tady v lesích jsou všude poklady. A kdo chystá zákeřnou krádež? Normálně na ní zavolám archeologii. Když mi nechce dát polovinu, tak nebude mít taky nic. Seriál pro celou rodinu Slunečná. My celý nález bereme k odbornému prozkoumání. Počkejte, hej! Premiéra v úterý večer na Primě.